Ahoj Blanko, já jsem rád, že jsi takhle našla čas, aby jsme se mohli pobavit s posluchači tady toho podcastu nebo videoreference. Tím, že jsi vlastně prošla naším programem Autentický lídr, tak bych s tebou si tě vlastně rád vyptal, jaké jsi z toho měla zážitky, jo, jestli tam byly nějaké jako na tvojí straně překážky, co ti to přineslo, co ti to vzalo a jak to vlastně vnímáš po nějakém čase o dokončení, jak to vlastně celé vyhodnocuješ. Tak mohla by se krátce představit, co děláš a tak dál? No, určitě. Tak děkuju. Já jsem Blanka Kolářová-Sudíková. 32 let se pohybuju ve vodách kojeneckého plavání, ale nejen plavání, práce s rodičem, práce s traumaty, ze strachy. Vlastně učíme děti plavat, ale zároveň učíme nebo ukazujeme rodičům, jak některé věci dělat jinak. Máme pobočky po celé republice. A plaváme prostě od miminek úplně už v rodinách ve vaně až po úplně dospěláky. Takže já nejsem, že jo, takovej úplně prototyp těch tvých jako běžných účastníků vašich výcviků a těchto věcí. Ale protože my se jako dobře známe, že jo, už vlastně dlouho, protože jste absolvovali s námi s dětma, tak mě to hodně oslovilo. Oslovilo mě to v době, kdy jako jsem nebyla úplně jakoby nenaděná na ten osobní rozvoj. To já jsem vždycky dělala téma osobního rozvoje. Pracovali jsme vlastně s tvým spolupracovníkem nebo s tvým blízkým člověkem a s Filipem, s kterým jsme prošli zrozením kmenového vůdce, takže už jsme tak nějak trošku věděli. Ale bylo to v době, kdy jsem si já sama myslela, že si spoustu věcí nemůžu dovolit. Že jsem limitovaná těma penězma, které tyhle kurzy vlastně, že stojí úplně přirozeně. A že vlastně jako to nepotřebuju, ale že prostě na to regulárně nemám. A pro mě vlastně bylo dost stěžejní byla stěžejní tvoje slova, kdy prostě, když do toho půjdu, tak se mi to prostě za pár měsíců vrátí. A to mě nějak pomohlo to tady prostě přepnout, že prostě ve chvíli, kdy opravdu dám pozornost té práci, dám pozornost prostě tomu rozvíjení se firmy jako takové, sebe jako lídra, takže vlastně mi ty peníze přijdou zpátky, jo, takže já ve chvíli, kdy jsem to rozhodnutí udělala, úplně jsem to pustila a tak oni opravdu přišli. Ještě dřív možná, což pro mě bylo opravdu úplně wow. A mám pocit, že mě to prostě opravdu vykoplo do úplně zase jiných vod, protože jak se pohybovala jsem se v takových těch lokálních a v takových těch nějakých svých, ale cítila jsem, že potřebuju jako jít dál, tak tohle bylo pro mě vlastně obrovsky důležitý, protože najednou jsem viděla, že ty věci fakt jsou potřeba dělat jinak, že prostě potřebuju s těma lidma jet jinak, že jako buď si tady můžu na svém písečku malým to jako dělat dál jako dosud, ale pokud prostě já sama za sebe chci dělat dobrou práci a chci mít dobrou firmu, tak prostě potřebuju jít dál a ty nástroje prostě byly skvělý. My máme prostě 60 lidí v talentech, teď se moc těšíme na hodnoty, se kterými budeme pracovat, protože už v tom fakt jedeme ty 3 roky, nejen já, ale opravdu celý tým a musím říct, že mě i vyhovuje ta komplexnost, obrovsky mě to, co nabízíte a obrovsky využívám matici, to znamená, jak vy to nazýváte, já to vždycky zapomenu. Jo, talentová matice, no, seznam prostě lidí, kdo má jaké silné a slabé stránky. No, ale ta vaše aplikace. Beta Analytics, jo. No. Kde vlastně fakt mám prostě všech 100 lidí, nebo kolik už nás tam je. A i rodinní příslušníci vlastně a obrovsky mě ta práce v tomhle baví, protože vím, že to je jenom jakoby jedna malá část, ale myslím si, že ve chvíli, kdy se na to právě můžu podívat globálně i v rámci toho, co prostě v tom týmu mám, co máme, od čeho se můžeme odrazit a kam jít dál, tak to je pro mě jako fakt
prostě hodně důležitá věc, takže troufám si tvrdit, že to opravdu plaváček nakoplo do zas plně jako jiných věcí a i teď, protože kolikrát, že ta firma prochází různýma vývojema, takže máme teďka těžký období a myslím si, že právě protože se můžeme opřít i o tuhle práci, já o sebe jako o lídra, já vědět, že od toho lídra to jde, že pokud já budu prostě ve svý síle jako lídr, tak se to ustojí, tak si myslím, že přečkáme i teď jako obrovsky zátěžovou situaci pro naši firmu, ale já mám 100% důvěru, že to prostě zvládneme. Jo, super, děkuji za tenhle květnatý úvod. Jo, tam je jedna věc, kterou jsem si vlastně teďka jenom jako uvědomoval, jak jsi o tom mluvila, že i jako tak, jak jsi vlastně do toho šla, takže ty jsi vlastně jako nebo si byla vždycky pod zápřahem a já jsem se teďka nedávno bavil s nějakými klienty a jeden říkal, no teďka jako roste firma, prostě je to strašné, vůbec na nic nemáme čas. Další říkal, hele, prostě jdeme jako dolů, jsme úplně v háji, vůbec jako nemáme na nic čas ani finance, prostě až bude lépe, jo, a že vlastně tam jako šlo krásně vidět, jak ten jako průřez toho, že ta firma je v tom jako stabilním stavu, kdy ani neroste, ani neklesá, že to je naprosta výjimka a přitom vlastně, že ty vlastně, jestli to správně chápu, říká, že to, že jsi s tím prošla před nějakým časem, tak to bylo příprava i na nějaké teďka to jako, řekněme, krizové období, které potřebujete překonat, které není spojené jo, jako s financemi a s nějakýma jinýma věcma, ale jo, že vlastně je třeba trénovat tehdy, když je to jako, aby se člověk vlastně připravil na ty budoucí krize. Chápu to správně. Ano, přesně tak. A pro mě, tak mě znáš, že pro mě je hrozně důležitý, že já prostě, když to přijde, tak já to volání, moc takých jako slova, ale prostě fakt vím, že tam mám být, jo, že nehledám pak už důvody, že ne, protože někde vnitřně cítím, že to fakt potřebuju a že to je věc, protože náš nejsilnější talent je connectedness, že jo, takže my máme ten přesah a já ho bytostně cítím, že ne, že teďka si to prostě takhle mám jenom v tomhle úzkém pojetí. Já potřebuji vidět tu šíři, jo, prostě vidět, co je zatím. A mě vždycky zajímá, co je zatím. A to mě právě i ten výcvik dal, protože vlastně tam se pořád hledá, co je zatím. Ty jsi taky ten, který vždycky potřebuje mít to nejlepší, že jo? Potřebuje mít ty nejlepší odpovědi na ty otázky, nebo i vlastně nejlepší otázky potřebuje mít. Takže tam vlastně mě vyhovuje, že se jde pořád dál, jo? Že i tam, i během toho výcviku bylo vidět, že na tom makáte, že tam některé věci třeba jste udělali jinak, jo? Že tam se prostě do toho šlo tak, aby my, jako účastníci, jsme dostali opravdu to nejlepší, co teďka může být. A já si myslím, že učit se od těch nejlepších je vlastně vždycky takovým, prostě to je to motto, že jo? Protože pak se můžu posouvat. Mm-hmm. Děkuju. No, když by si měla říct jako 3 hlavní přínosy, které se teda přetavily u tebe do dovedností, jo, protože ty už jsi zmiňovala ty talenty, co to bylo dál? Mm-hmm. Takže jako těch hlavních přínosů, že to nebyla jenom teorie, ale jako skutečné dovednosti, co vnímáš, že jsi z toho získala? Takže zpětná vazba. My jsme vždycky jeli zpětnou vazbu, ale jako hodně. Ale teď mám pocit, že protože ono je zpětná vazba, jo, že se řekne, tak mi řekni, co se ti nelíbí, nebo mi řekni, co se ti líbí, že jo, to je prostě strašně jednoduchý, ale je dobrý s tím umět zacházet, že jo, protože umět zacházet se zpětnou vazbou si myslím, že je fakt jako dobrý. A to si myslím, že nás teda nesmírně posouvá, protože tam je tolik niancí, jo, protože tolik lidí je zraněných, víš, v tom, že není tady hluk, je to dobrý? My totiž jsem... Ne, já slyším úplně výborně, žádný problém. Zrovna dělá kafíčka, takže tady přišli klienti, já jsem na pobytu. No a právě ta zpětná vazba úplně cítím, jak nás úžasně prostě posunula, protože na ní my rosteme. Jo? To, že prostě nám budou všichni říkat, tak je to skvělý, my potřebujeme slyšet, kde se zlepšovat, kde ty cesty, kam jít, i osobně. Jo? Takže my se učíme dávat zpětné vazby a přijímat zpětnou vazbu, že jo? Protože ještě přijímat zpětnou vazbu je prostě obrovská výzva. Pomohlo mi to, v čem bych viděla
takovej ten, jak jsem už říkala, ten nadhled, jo, to, že prostě jakoby opravdu nemusím být dole v těch věcech, ale můžu se dostat prostě na dně, protože těch informací tam fakt bylo obrovský moc. Hodně pro mě bylo stěžejní si uvědomit, že sobě, jo, musím dávat, jak pečuju, jak někdy přepečovávám, jo. To se mi teď třeba obrovsky vrátilo, jsem ti ani neříkala, já jsem teďka přišla o jeden bazén v Plzni, hodně velký, a bylo to, protože se pak šli udělat sami, a jde o to, že to je ta přílišná péče, jo. Takže tam ještě evidentně mám rezervy, ale myslím si, že ten váš kurz mi v tom taky hodně pomohl. Protože vlastně jak já pečuju, to ženský kolektiv, že jo, tak prostě mám pocit, že prostě musím si je opečovávat a chránit. A tím jim vlastně beru sílu, že jo, protože já všechny ty, který jsem konfrontovala, opravdu jsem jim to nasáčkovala, protože já mám, že jo, toho komanda a všechny tyhle ty, a se kterýma jsem se nepárala, tak ty se mnou jsou a ty jsou skvělý. Ty, kdy jsem prostě šla do té přepéče, tak to prostě odpadlo. A co třetí věc mě autentický lídr fakt naučil, to je říkat ne. A prostě úplně fakt se rozloučit s lidma. Já jsem to do téhle doby, Michale, fakt nikdy neudělala. Já jsem nikdy nebyla ta, která by prostě někomu řekla, hele, fakt to jako není dobrý, jo, fakt prostě si nesedíme, nejsme kompatibilní, fakt to nejde, jo. Možná to nebylo potřeba, nebyla taková doba, ale teď opravdu už vidím, kdy opravdu tím člověkem nemůžu jít dál a jak říká Miloš, zabít tu svině, že jo, než nakladem mladý. Takže opravdu jako cítím, že potřebuju tohle jako nenechat vyhnít nebo neřešit, jo, ne. Prostě musím vidět tyhle věci, nemůžu předtím zavírat oči. A samozřejmě můžu se snažit, když ten člověk je pro mě důležitý, opravdu s ním navázat ty společné věci. Ale opravdu se mi teď hodně ukazuje, že to někdy prostě fakt nejde. A ve chvíli, kdy se to rozlouskne a opravdu v klidu, bez těch emocí, si můžeme jenom říct, že to takhle nejde, tak najednou se otevírají dveře prostě někam jinam a přichází lidi, se kterými to fakt jde a je to obrovská radost. Mm-hmm. No, tak to je skvělé. Jsem vlastně ani nevěděl, protože jak já tě takhle poslouchám, tak vlastně my jsme se o tomhle rozboru pořádně nebavili, že když jsme se jako od té doby nějak jako viděli. A tak to mám radost s Vojtou, no, tím pádem, jak tě poslouchám. Tak vnímáš, že tam je něco, co ti to vzalo? Jo, že si řekneš, tyjo, to je jako škoda, že o tohle se přišla, nebo něco takového? To vůbec, to jako mě nemůže, možná mi to vzalo nějaký moje ideály, který ale jsou prdu, že jo, protože mě prostě neslouží, jako, no vzalo mi to, co už nepotřebuju. Jo, to, co už prostě nechci, protože já potřebuji ty věci měnit a i když prostě už mám nějaký leta, tak právě naopak cítím, že ta změna je nevyhnutelná, že prostě nemůžu stát na místě a dělat, že už jsem tady dlouho a že všecko umím a všude jsem byla, to je prostě blbost, jo, takže mě to právě vzalo i nějaký moje věci v egu, že jo, který si myslelo, že prostě už je dobrý. Tak to jsem odevzdala úplně jako v klidu, takže o tohle můžu klidně přijít. Tak když se podíváš vlastně na tu strukturu, že protože to bylo jako nějaké fyzické, nějaké online, individuálky, měli jste možnost sdílet s účastníky, bylo tam nějaké jako vstupní měření, jak na tom jste na začátku, na konci. Jak vnímáš tu strukturu, jo, z hlediska toho, jak to bylo na sebe napasované? No za mě ta jednička, ta byla fakt skvělá, jo, to prostě jsme valili, i jsme ten tým byli hodně propojení, fakt si myslím, že jsme se poznali i online,
fakt tam prostě ty věci, to každý ty 2 dny, že vždycky, když to bylo, jak jsem úplně hltala, a to setkání naživo na konci, no to bylo úplně totál boží, to prostě jako, to fakt, to Anička a všichni, jak se o nás krásně starali, to bylo prostě úplně neuvěřitelný. Tak nějak člověk už jde s tím očekáváním, ale mám pocit, že jsme tam jakoby i jako skupina naplnili spoustu věcí a že od té 2 jsem čekala teda, možná, jak jsem si myslela, že to bude hodně jako na stejné vlně, což podle mě není možný, jo, protože tam už se musí jít trošku jinak, tak ta 2 pro mě byla náročnější v tom si najít paradoxně čas, jo, protože jako u té 1 to šlo úplně takhle. A zároveň, ale přitom pak ty informace nebo ta práce hluboká, jo, pak když už jsem v tom byla, tak ta práce tam mně přišla jakoby dobrá. Ale paradoxně, jak jsme nebyli, nebo paradoxně, prostě jak jsme nebyli propojení tolik v tom týmu a byly tam podle mě jakoby nějaký delší mezery, tak to tam nejelo v té vlně. Jo? Tam jsem necítila tu vlnu, která tam je, protože jsem měla pocit, že jsme tak našláplí, že jsme se prostě dostali úplně sem, že jsme tak našláplí. A že jak jsme prostě chtěli jakoby jet dál, takže to zákonitě prostě spadlo dolů, což je úplně přirozený. Jo. A že jsme jako mohli jít a chtěli. Já jsem cítila, jak ta skupina chce jít víc do hloubky, ale nebyl k tomu moc nějaký prostor. Tam si myslím, že ve chvíli, kdyby to bylo třeba intenzivněji v nějakých věcech, takže by jsme se dostali jako fakt, že skupina byla na to nastavená. Jo, děkuji tady za tuhle zpětnou vazbu. No to tak vlastně to, co ty popisuješ, tak ono tak bylo nastavené, jo, protože hlavně ta nástavba má sloužit už jenom k tomu, aby to udrželo to, že ten člověk na to téma nezapomene a že si vlastně jako prohloubí ty dovednosti, že jakoby jede pořád ten základ, nebo to, co bylo jakoby v tom hlavním autentickém lídrovi. Protože problém je v tom, že ty znalosti vlastně se transformují do těch dovedností další rok. To znamená, že když skončil ten hlavní autentický lídr, tak my jsme věděli, že potřebujeme, aby jako ti účastníci ideálně ještě měli další rok k tomu, že to můžou vstřebat a že prostě jednou za kvartál se k tomu nějakým způsobem vrátíte, něco se oživí, něco se přidá, proběhne nějaký trénink, jo, ale vlastně jakoby ta ambice, že by to mělo jako významně rozšířit ten pohled na věc, tak ta tam úplně nebyla. Jo. Tam bylo hlavně to jako dotrénovat to, ať vám to nevypadne ze zorného pole. Jo, a vlastně i z toho, že si popsala před chvílí, jak si odpovídala na ty otázky, jako co ti to dalo, jo, že se naučila jako ukončovat nějaké spolupráce, jo, říkat ne, jo, že prostě víš, jako, že jsi ochotná, nebo učíš vlastně ten tým přijímat zpětnou vazbu, jo, tak to je za mě důkaz toho, že to zafungovalo, jo, protože když si člověk jde někde na školení, jo, slyší to, teďka vlastně jako se vrátí domů, měsíc to vydrží a pak to prostě umře. Jo, takže my jsme věděli, že to jako bude nahoru, dolů, jo, že když jako přijdou ti lidi po kvartále, takže ono to jako mezi tím spadne, tak my jako dorovnáme tam, kde byli, ani nebyl cíl vás dostat jako výše, jo, jenom to jako trošku zvednout a pak zase, jo, a jenom to vlastně jako držet, aby to nespadlo moc, jo, takže chápu, jo, že si měla možná očekávání, že to půjde dál, ale to v rámci toho formátu ani moc není možno naplnit, jo, takže každopádně děkuju, jo, vlastně máš pravdu v tom, co říkáš. Tak a o to důležitější je tam pro mě ta zpětná vazba, že to jako musíme ještě jako víckrát opakovat, ideálně při každém, že k čemu to vlastně slouží, aby to očekávání bylo správně nastavené. A v čem ty jsi zmínila už na začátku, že vnímáš, že se ti ta investice vrátila, tak mě vlastně zajímalo, jako v čem to vnímáš, jo? Že jako v tom, že nevím, jako máš stabilnější plavačky, že jako méně zaučování, nebo že došlo k nějakým jako úsporám nákladů, že jsi někde jako vyčistila nějaké věci, co si někde měla, prostě nákladové věci a tím pádem ty peníze se vlastně objevily díky tomu, že se vyšťourali kostlivci ze skříně, nebo jako, kde to vlastně vidíš? No, tady bych já věděla. Já jsem v tomhle, myslím si, že až dospěju do nějakého stádia, kdy přijde nějaký finančňák a podívá se mi na to všechno, tak by si bude dost překvapený, protože pak já to mám furt tak jako trošku v 90kách. Já právě úplně
to taky hodně během toho lídra mě napadalo, víš, jak prostě fakt ty věci jsme v těch 90kách dělali prostě úplně jinak. A prostě celý to bylo postavené na úplně jiných základech, jak se tohle obrovsky mění. Jo? Takže tak, jak jsme změnili Baby Club, už jsme nechali Baby Club v 90kách, tak myslím, že spoustu věcí tam nechávám. A že jakoby ty peníze, ta energie prostě peněz přichází najednou jakoby větší lehkosti. Že jsem udělala spoustu praktických věcí tak, aby to bylo víc strukturované, protože já jsem takový vlající lídr. A to určitě jo, mám právě lidi, kteří mi to fakt víc držej, hlídají, ale zjistila jsem, že já takhle úplně nikdy fungovat nebudu, že já naopak ke mně to přichází ve chvíli, kdy to jakoby víc pustím. Ne, když to víc držím, ale když to víc pustím. A pro mě je to prostě, že se to točí, no, že prostě pro mě ta energie peněz se potřebuje točit a já se zbavit toho programu té bídy, jo, toho, že prostě fakt nemůžu si dovolit. A teď, jak dostávám tu ťavku, tak je i to o tom, abych se trošku jako si sedla na prdel, jo, abych se si nemyslela, jak tady prostě mám tu hojnost, to je to slovo, který je teďka zakázaný používat. A protože to je prostě z té ezosféře prostě zprofanovaný. Ale že prostě mám a já teďka si musím uvědomit, že ale ty logo, ale přemýšlej o tom trošku, jo. Jako neznamená to, že tady teďka, když to přichází a ty seš víc v klidu, takže budeš se chovat prostě takhle blbě. Prostě naopak, furt mě to vrací zpátky, jo. Furt mě to prostě vrací do toho, že nohama na zemi, prostě opravdu si i tohle hlídej, nemůžeš prostě tady takhle mávnout rukou a neřešit to. A to vlastně pak můžu používat i ty nástroje z toho lídra, který mi prostě tohle říkají, že? Který mi říkají, že můžu si dovolit spoustu věcí, ale když mám zasaturovaný prostě to, jako to bezpečí, ten základ a pak z toho můžu vycházet, takže určitě mě jako fakt velkýmu chaotikovi tak ty nástroje prostě dalo. Jo, takže když si to přetlumočím, tak mám to chápat, takže vlastně jako jsi přestala k penězům stavět jako méně lehkovážněji než předtím a začala si je brát více vážně, nebo? Jo, taky. Jo, taky. No, začala jsem je prostě vnímat jako nástroj, ale i si jako fakt jako dovolit, víš, jako ono se to blbě říká, protože to nemáš, ale třeba já jsem si prošla tím, už teda dávno, dovolit si lepší auto, že jo? Dovolit si prostě jako něco prostě, tak tam vždycky byla furt taková jako malá dušička a teď mám pocit, že přemýšlím, kam ty peníze dám, ale zároveň tam nemám ten strach o to, že ani bych neměla, ale jestli si to zasloužím, že jo, jestli jako si to můžu já jako dát sobě, protože já to furt dávám, to taky, že jo, dost často v lídrovi se probíralo, dávat furt ven, že jo, furt prostě jako opečovávat to okolí a vlastně nedávat to sobě, že jo, takže to byla věc, kterou jsem se určitě tam, taky jsem si ji hodně zvědomovala, že potřebuji být prostě já zasaturovaná a já prostě v klidu, protože když nebudu, tak to ani nemůžu pak dávat do toho okolí, že jo, to pak už nefunguje. Jinými slovy, jako umět si užít ty peníze, které vyděláš v rámci svojí práce a použít je pro svoji vlastní potřebu. Ano, nebát se je použít pro svoji, nemít pocit viny, když je používám pro vlastní potřebu. No, tak protože já znám, jako vlastně se potkávám s různými manažery, podnikateli, kteří přesně vydělají peníze, ale vlastně si je vůbec jako neumí užít. Oni tam někde leží, vkládají je do různých věcí, ale když potom se s nima člověk baví, jestli jako pojedou tam na dovolenou, nebo si dají volno, nebo tohle si pořídí, jo, tak vlastně mají pocity, že jako to si přece nemůžu dovolit, jo, že hlavně pro ty ostatní, anebo až pro ty příští generace. Jo, takže já si občas jako přitom se vždycky vzpomínám na toho strýčka Skrblíka, který se koupal v těch penězích, ale vlastně bylo mnoho situací, kdy ty peníze nechtěl vydat, že jo, přitom byl super bohatý. Jo, takže rakev nemá kapsy, takže jediná šance je poradit si s nima za našeho života. Takže teda vyděláme. Super, děkuju.
Jak to vnímáš z hlediska, vlastně mám tady úplně poslední část, komu bys to podle tebe, jestli bys si to dala znova, kdybys byla před tím rozhodnutím, a pokud ano, tak jako komu bys to doporučila? Jo, tak ty víš, že já bych si to určitě dala znova, že to je prostě, že mě to obrovsky bavilo. A doporučila, já si tak nějak myslím, že je to nejen pro ty lídry, protože vlastně i malinká firmička má svého lídra, nebo i kancelář má svého lídra, a že vlastně to je věc, kterou by fakt si může projít úplně fakt každý, jo, kdo třeba i jenom začíná, dělá online. Myslím, že to vůbec není jako zaměřený jenom na ty pak zaměstnance, jo, nebo na práce s lidma, protože i když děláš v onlineu sám na sebe, tak stejně musíš komunikovat, jo. Musíš komunikovat přes sítě, musíš komunikovat prostě s lidma okolo. A ve chvíli, kdy prostě tohle nemáš zpracovaný, tak si myslím, že to je prostě škoda. Takže za mě, jako já ve svém okolí, tak já vás doporučuji. Všude, kudy chodím, že jo, tolik lidí už se vlastně přihlásilo na ty talenty, že jo, a pak i na toho lídra. Já si myslím, že toho lídra si to musí hodně zavolat, jo, že to je fakt takový, jo, takový, že prostě jako, že úplně víš, že tam prostě máš jít, jo. Takže když to prostě ťukne, tak si myslím, že i do státní sféry byste měli jít, protože ve chvíli, kdy tohle by prostě absolvovali lidi na těch postech různých kancelářských, tak si myslím, že by to obrovsky pomohlo, že jo, protože by najednou mohli upustit takovej ty starý, prostě fakt ty starý programy. A prostě každému, kdo se potřebuje fakt jít do světa, dostat ty nejlepší informace, které za mě teďka jsou, protože vy furt hledáte ve světě, co je nejlepší, protože tam dáváte vlastně ten top, co teďka je možný dostat, takže to tam prostě ten člověk dostane, že jo, takže tím pádem mu to můžu v klidu doporučit, protože to je jako nic lepšího, co se týče téhle fáze, já jsem prostě nezažila, třeba ještě zažiju, jo. Ale teď si myslím, že je tohle prostě fakt úplně fakt pro každýho. Tak to děkuju. Jako to, že se svět mění a že lidi vlastně mají problémy s tím, jako říkat ne, mají strachy z toho, co bude, že jo, podobně, mají strachy ze změn, tak vlastně takhle je ten program i nadizajnovaný. Jo, proto my jsme ho vlastně oni i rozdělili zvlášť jako na emoční rozvoj, jo, který je jako vlastně vyčleněný z toho autentického lídra. Takže to, co tam byla ta emoční část, tak to už máme jako zvláštní program, separátní, právě proto, aby tam nemusely být ty jako manažerské věci a tak dále. Takže jo, souhlasím s tebou, jo, že vlastně tím jako manažerským, teda emočním minimem by měl projít úplně každý. A ideálně by to bylo, kdyby to bylo na základce, no, tady v tom. Takže když se učí plaváček, že vy učíte plavat, tak stejně tak věřím tomu, že bude muset začít učení to s těma emocema, aby to prostě všichni pobrali a v tom světě jsme byli schopni rozumně fungovat. No to jsem ještě vůbec neřekla, ty emoce, to bylo úplně skvostný, jo, ta emoční práce, to jako, my jsme to pak jeli, jo, já jsem prostě spoustu věcí pak užívala, pak se to prostě dalo použít krásně v praxi, jo, to byly věci, se kterými já jsem potom v tom týmu mohla fakt jet, jo. Právě to mně přijde na tom, já se nasadím sluchátka, aby to nebylo takové rambajs. Jo. Tak, dobrý? Jo, určitě. Protože oni tlumí ten zvuky okolo. A vlastně, jako já jsem to fakt aplikovala, jo. To prostě s těma holkama v týmech jsme jeli prostě ty různý emoční stavy a všechny ty kolečko, že jo. A fakt to jsou věci prostě použitelné do té praxe, jo, což abyste chtěli po nás, aby jsme tu praxi dělali, což teda byla pro mě taky strašná výzva. Protože jako já jsem v tomhle takový trošku lajda, ale vy to máte dobře nastavený, že člověk píše jako fakt ty domácí úkoly a když za mě si myslím, že musím si dát velkou sebereflexi
ve chvíli, kdybych jela víc jako ty domácí úkoly a tu samostatnou práci, tak si myslím, že jsem mohla být taky dneska ještě někde jinde, jo. Takže jestli na to bude koukat někdo, do toho bude jako fakt nenechat se jako odtáhnout od toho, že to není potřeba a že na to nemám čas, že jo, protože nemám čas, blablabla. Ne, když tomu člověk tu pozornost dá, tak teď vím, že jsem, jako, že si myslím, že bych dneska zas byla ještě kousek dál, kdybych fakt tu práci prostě odvedla, jako 100%. Že jsem jí dala 50% a to mi přijde teďka jako docela škoda, jo, že už se na to zpětně můžu podívat, takže jestli by to někoho mělo pak pomoct ve chvíli, kdy se mu nebude chtít a nevím cokoliv, ne. Je strašně moc to s tím souvisí, s tím, co děláte a co člověk může v lídrovi dostat. Pak ta osobní práce, není to jenom, že si sednu na 2 hodiny k kompu a poslouchám, ale pak prostě sama jedu, sama prostě opravdu upřímně se do těch věcí nořím a pracuju s tím, odpovídám na ty otázky, jo, dál, protože o tom to je, tak z tohohle nezdrhat. Jo, děkuji za ten dovětek. Jo, já ho vnímám přesně takhle důležitý a ve tréninku to prostě, jo, že ta iluze vědomostí anebo rozvojový turismus, jakkoliv to nazveme, že jo, to je prostě něco, co vnímám, že je v dnešní době velmi rozšířené a to, že vím, neznamená, že umím, takže moc díky, že jsi to i takhle zreflektovala. Přesně, no. Tak jo, tak děkuji za rozhovor a moc díky, vážím si toho.